Filmy s mladým čarodějem Harrym Potterem můžeme na obrazovkách vídat už více než 20 let a ještě déle máme k dispozici knihy s jeho příběhem. Jak dobře znáte jednotlivé díly, si navíc můžete ověřovat v tradičních kvízech na kanále Cage Dragon. A když říkám tradičním, myslím tím, že každý týden vychází jeden a nemůže samozřejmě chybět ani ten k filmu Harry Potter a princ dvojí krve. Pravidla jsou jednoduchá a stále stejná. V kvízu se nachází 5 kategorií otázek, každá zaměřená na jinou věc z příběhu. V každé kategorii je pak 5 otázek, 4 za 5 bodů, na jejich zodpovězení by vám mělo ve většině případů postačit zhlédnout film, a poslední 5. za 10 bodů, která obvykle vychází z knižní předlohy. Celkově tedy můžete v kvízu získat 150 bodů a dalších 20 bonusových za otázku od jednoho z diváků. Podle vašeho skóre také dostanete známku podle následující tabulky, takže pečlivě počítejte. Určitě do komentářů napište, kolik bodů jste získali a které bradavické koleji byste je připsali. A těším se i na vaše návrhy na otázky pro příští díl. Pokud se vám bude kvíz líbit, nezapomeňte na like, odběr a můžeme se pustit do otázek. Profesor Křiklan. Harry se svým budoucím profesorem seznámí ještě před nástupem do školy, když ho společně s Brumbálem jde přesvědčit k návratu k učení. Zastihnou ho tak v domě mudlů, který si vypůjčil a před jejich příchodem kouzly na oko zničil, aby vypadal opuštěně jako po útoku smrtijedů. Tomu však nepomohlo a rozhovoru s Brumbálem se nevyhnul. Ale ať se pustíme do otázek a nezavařím vám mozkové závity hned v úvodu. Dáme si něco snadného. Jak zní křestní jméno profesora Křiklana? Jmenuje se Horácio. Snad jste si na rozjezd připsali snadných 5 bodů. Profesor Křiklan chtěl studenty hned na první hodině ohromit a tak pro ně připravil soutěž o lektvar štěstí Felix Felicis. Získat ho měl ten, kdo připraví nejlepší verzi jiného lektvaru. O jaký driák šlo? Tento lektvar nebyl zdaleka tak pozitivní, šlo o odvar živoucí smrti. Kapka toho, který připravil Harry, by spolehlivě zabila celou třídu. Kabinet nového profesora lektvarů působil daleko přívětivěji než ten, který měl ve sklepeních Snape. Navíc se v něm konaly Křiklanovy pověstné večírky. Při jednom z nich profesor Harry mu ukázal zvláštní přesýpací hodiny, které však neměří čas. Podle čeho se v nich sype písek? Písek znázorňuje kvalitu konverzace. Pokud je plynulá a zajímavá, sype se rychleji. Pokud je ticho, zastaví se. Když se Ronovi nedopatřením podařilo spolikat čokoládu s lektvarem lásky, Harry ho zavedl za Křiklanem, aby ho po blouznění zbavil. To se mu bez potíží povedlo. Když však mladému Weasleymu nalil něco na povzbuzení, okamžitě se ukázalo, že v lahvi s alkoholem byl jed. Čím v ten moment Harry zachránil svého kamaráda? Do krku mu nacpal bezoár. Ten se nachází v žaludku koz a ochraňuje osobu, která ho skonzumuje před většinou známých jedů. Bylo velké štěstí, že v kabinetu vůbec nějaký byl. Dnes uděláme i v rámci 10bodových otázek malou změnu. Obvykle je totiž otázka čistě z knižní předlohy, tentokrát ale využiju čistě filmový detail. V Hagridově chatrči profesor Křiklan Harrymu říká, že mu jeho matka věnovala něco, co sama vyčarovala. Po její smrti tento výtvor zmizel. O co šlo? Byla to rybička a jmenovala se Francis. Dostali v malém akváriu, v kterém byl původně okvětní lístek lilie a jakmile dopadl na dno, proměnil se v rybu. V den, kdy Lily zemřela, rybka ze skleněné koule zmizela. Princ dvojí krve. Když Harry dorazil na první hodinu lektvaru, neměl žádné vybavení a tak on i Ron dostali erární učebnice. Ta Harryho byla celá popsána poznámkami jejího původního majitele, který si říkal princ dvojí krve. Mě však zajímá, jak se jmenovala samotná učebnice. Přípravy lektvarů pro pokročilé. Snad jsem vás nezmátl a nečekali jste nějaké originální jméno. Kniha Harrymu pomohla získat pověst lektvarového génia, a to v podstatě hned na první hodině, kde studenti soutěžili o Felix Felicis. Při receptu na odvar živoucí smrti mu poradila 2 změny v postupu. Vzpomenete si alespoň na jednu z nich, abyste získali 5 bodů? Nekrájet, ale rozmáčknout fazolky dřímalky a použít 13 místo 12 fazolek.
Díky tomu byl jeho lektvar suverénně nejlepší. Kniha Harry mu dávala mnohé a on neuváženě používal kouzla, která si v ní přečetl, přestože byla psána jen rukou a často netušil jejich význam. A toho jednou dohnalo, jak tedy zní kouzlo, které použil proti Malfoyovi a málem ho tím připravil o život. Je to zaklínadlo Sectum Sempra. Jeho popis, určeno nepřátelům, mu však mohl říci, že nepůjde o nic lehkovážného. Snape, nebo chcete-li princ dvojí krve, vymyslel hned několik zaklínadel a pochopitelně musel mít i ochranu proti zmíněné kletbě Sectum Sempra. Jakým zaklínadlem pak dokázal vyléčit rány na Malfoyově hrudi? Bylo to kouzlo Vulnera Sanentur. Podle knihy vyslovení tohoto zaklínadla znělo skoro jako zpěv. Jméno princ dvojí krve, v originále Half-Blood Prince, neodkazuje na šlechtický titul, ale na jméno Severusovy matky Aileen Prince Lloydové. O ní Hermiona našla článek ve starém denním věžci, když pátrala po původu tajemného prince. Článek a fotografie také dávala důvod, proč se vlastně Aileen v denním věžci objevila, čemu se podle novin Snapeova matka věnovala. Byla kapitánkou tchoříčkového klubu v Bradavicích. Hermiona pak našla i zprávu o její svatbě s Mudlou, Tobiasem Snapem. Vedlejší postavy. Tuto kategorii už jsme tu jednou měli, a to hned v prvním kvízu ke Kameni mudrců. Nebude ale špatné ji zopakovat, protože věřím, že tady dokážete nasbírat dost bodů. Začneme pochopitelně něčím snadným. Matka draka Malfoye se hned v úvodu vypravuje společně se sestrou Bellatrix za Snapem, aby ho požádala o ochranu jejího syna. Pamatujete si křestní jméno paní Malfoyové? Jmenuje se Narcisa. Myslím, že tohle bylo celkem snadných 5 bodů. Trochu těžší bude vzpomenout si na hráčku Fanfrpálu, kterou se při jejich setkání chlubil Křiklan. Byla jeho studentkou a vždy, když chce, má od ní volňásky na holihecké harpie. Jak zní její jméno? Jmenovala se Gwenoch Jonesová. V knize se dokonce zúčastnila jednou z Křiklanových večírků, ve filmu ji však uvidíme pouze na fotografii. A zůstaňme u oblíbeného kouzelnického sportu. Jak zní jméno studenta, který se pokusil Ronovi přebrat nejen pozici brankaře, ale v podstatě i Hermionu Grangerovou? Cormac McLaggen. Byl to však namyšlený slizoun, kterého Hermiona odmítla, a když v knize chytal jeden ze zápasů, právě kvůli němu Neville prohrál. Přátelství Rona a Hermiony nepřerostlo ve vztahy proto, že si Ronalda po jeho fantastickém výkonu při zápase omotala kolem prstu jeho spolužečka z ročníku. S kým Ron prožil krátký románek, který pak ukončilo jeho mluvení ze spaní na ošetřovně. Byla to Levandule Brownová a rozchod nesla daleko hůř než Lonánek. A jako poslední si dáme postavu, kterou ve filmu sice uvidíte, ale její jméno tam nezazní. Pamatujete si, kdo byl vedoucím sirotčince, ve kterém žil Tom Riddle? Připomenu, že právě s touto ženou měl Brumbál dlouhý rozhovor, nešel přímo za Tomem a také se od ní mnoho dozvěděl. Vedoucí sirotčince byla paní Koulová, která byla velmi zkušená v pití džinu, což Brumbálovi pomohlo z ní dostat snadno informace. Otázka od diváka. Dotaz, který jsem čerpal z vašich komentářů k minulému dílu, nás zavede zpět na úplný začátek filmu. Když se Harry přemístí s Brumbálem, aby společně našli profesora Křiklana, ředitel mu prozradí název vesnice, ve které se Horácio skrývá. Pamatujete si, jak se vesnička jmenovala? Byl to blábolivý brod. Pokud jste si vzpomněli, získáváte zasloužených 20 bonusových bodů. Draco Malfoy. Plán Draka Malfoye na zabití Brumbála začal už před prvním školním dnem. Kvůli tomu navštívil obrtou ulici, konkrétně krámek s rozplývavou skříní. Jak se tento obchod jmenuje? U Borgina a Berkse. Tento obchod v minulosti navštívil i Harry, i když ne úplně dobrovolně. Draco potřeboval opravit druhou ze skříní, která se nacházela v komnatě nejvyšší potřeby. K tomu využíval jisté zaklínadlo. Vzpomenete si, jak znělo?
Harmonia nectere passus. Tohle Malfoy musel opakovat nesčetněkrát a nakonec se mu podařilo skříň opravit. Procvičím si vaši paměť v této scéně ještě jednou, protože další otázka se jí v podstatě taky týká. Co se podařilo Malfoyovi úspěšně poslat do druhé skříně jako první? Bylo to jablko, které se mu vrátilo zpět, ovšem nakousnuté, jako je třeba na logu Apple. V rámci snahy o zabití Brumbála se však Malfoy nechtěl spolehnout na rozplývavé skříně. Měl obavy, že je nikdy nedokáže zprovoznit. A tak se řediteli pokusil poslat prokletý náhrdelník. Tento jeho pokus však málem zaplatila životem jedna studentka. Která? Napovím, že byla členkou nebelvírského fanfarpálového týmu. Byla to Katie Bellová. Té náhrdelník předala utříkošťar Madame Rosemerta, která byla pod vlivem kletby Imperius. Kvůli svému poslání Malfoy kašlal celý rok nejen na školu, ale také na fanfarpál. Kvůli tomu ho v zápase s Nebelvírem musel zastoupit jiný zmiozelský student. Toto jméno zazní samozřejmě jen v knize, takže bude velmi těžké, abyste si vzpomněli, kdo hrál na postu chytače místo draka. Student se jmenoval Harper, dokonce neznáme ani jeho křestní jméno, a podle slov Ginny to byl idiot. Málem ale v zápase chytil zlatonku, kdyby ho Harry nevyrušil osobní otázkou, zda mu Malfoy musel zaplatit, asi by zápas prohráli. Vytehali. Harry v tomto roce měl netradičně více hodin než Hermiona, jelikož jednou za čas chodil do Brumbalova kabinetu, kde zkoumal minulost pána zla. To dělal pomocí vzpomínek, které ředitel zobrazoval v myslánce. Hned při první Tomovi vysvětlil, že je kouzelník a může nastoupit do školy čar a kouzel v Bradavicích, když bude chtít. V této filmové scéně najdeme odkaz na jeho budoucí vytvoření vitálu. Co jeho vitály v této scéně symbolizuje? Je to 7 kamenů, vystavených v jeho pokoji. Najdeme tam třeba i fotografii místa, kde jeden z nich později ukryl. K vytvoření vitálu je potřeba rozpoltit svou duši. Jaký hrozný skutek je k tomu potřeba? Věřím, že na tohle si vzpomene každý z vás. Je nutné někoho zavraždit. Uvažovat o zabití jednoho člověka je jistě hrozné, no ale Voldemort jich měl na svědomí několikanásobně více a zdaleka ne všechny úmrtí, které měl na svědomí, potřeboval pro vitály. Když vzpomínka profesora Křiklana odhalí, že Voldemort skutečně vytvořil hned několik vitálů, Brumbál Harry mu ukáže zničený prsten, který našel už dříve a také ho zničil, byť si přitom způsobil zranění ruky, které ho postupně zabíjelo. Komu patřil vitál a kde ho našel? Byl v domě rodiny Gontů, tedy patřil rodině Voldemortovy matky. Vzpomínka, ve které toto místo spatříme, se však do filmu nedostala, což doteď nedokážu pochopit. Když se Brumbál s Harrym vypravili do jeskyně, až do středu jezera je v podstatě nepotkala žádná vážnější překážka. Kromě vstupu do jeskyně samotné, ta totiž po nich něco požadovala. Co konkrétně? Žádala si krev. Brumbál si proto poranil ruku a tak otevřel vstup. Toto mělo kouzelníka, co se do místa snaží proniknout oslabit, Brumbála však tato primitivní obrana svým způsobem zklamala, až teda do doby, než dorazil do středu a zjistil, že ochrana je vymyšlena poměrně důmyslně. Film bohužel vynechal hned několik vzpomínek a tak se v dalším díle z ničeho nic vynoří další vitál, pohárek Helgy z Mrzimoru. Díky vzpomínce však Harry tento předmět už dávno viděl, a to u její původní majitelky. Jak se jmenovala žena, kterou Voldemort zabil, a získal od ní pohárek a také medailonek Salazara z Miozela. Šlo o zámožnou a také velmi obézní čarodějku Hepzibu Smithovou. Celou situaci pak Harry zahledl skrze vzpomínku její domácí skřítky houky. A to byla poslední otázka tohoto kvízu. Jak jste dopadli, si můžete právě teď ověřit pomocí tabulky. Z ní můžete vyčíst, jakou známku byste dostali, kdyby tohle byl test u NKU. Dejte mi vidět do komentářů a samozřejmě mi napište, co jste třeba nevěděli a kolik bodů jste získali. Pro toto video už je to všechno. Já už teď jen doufám, že se uvidíme zase za týden u dalšího kvízu na kanále Cage Dragon.